Takže tak no, 2025 byla jenom vlastně taková příprava, bych řekl. Já jsem určitě zjistil to, že co chci dělat v dalším roku, v čem se chci posouvat dál. Dneska je úplně nádherně. Vydal jsem se tady do lesa natočit ještě nějaký záběry, protože co jsem natočil jednou ty záběry, tak mě to fascinovalo, co vlastně v té přírodě se skrývá, když se na to podíváte zblízka, a myslím si, že to stojí za to prostě se podívat i na ty záběry, které jsem dával. Takže rok 2025 si myslím, že je dostatečným podnaučením z toho všeho, co se dělo, a určitě se těším na další rok, protože mi to otvírá plno dalších možností, jiných věcí. Určitě mám plno nových věcí, které chci zkoušet, a určitě začít s plno novýma věcma a tvořit jiným směrem trošku zase, posunout to na jiný level, a to bude mise na celý rok 2026, který už bude v podstatě teďka, a už se moc těším na to, protože věřím, že to přinese plno užitečných a skvělých věcí do života, který já využiju. Crazy. Těším se.